Tak přátelé, znovu opět vás zdravím. Dobrý večer. Aspoň teď na moment záznamu je to večer. Budeme pokračovat vlastně u maturitního okruhu Fenomén svobodných voleb. V předcházejícím videu já jsem stručně popsal vlastně ty volební systémy, které existují. A sice většinový volební systém a systém poměrného zastoupení. Řekl jsem, v čem spočívá jejich podstata, čím se liší, že třeba v České republice takovým tím, řekněme, většinový systém je ve volbě prezidenta nebo ve volbě do Senátu, zase systém poměrného zastoupení, to jsou volby do poslanecké sněmovny České republiky nebo do krajských či obecních zastupitelstev. No a dnes, nebo teď bychom se pobavili o tom, co následuje dále. Jo, představme si, že tedy proběhly volby, samozřejmě svobodné. Jo, v tomto případě nám se budou hodit jako příklad volby do poslanecké sněmovny, protože právě tyto volby jsou naprosto klíčové pro další postup a pro ty jevy, které nás teď z hlediska tohoto maturitního okruhu budou zajímat. A protože z té poslanecké sněmovny se má generovat vláda. Jo? Takže představme si, že tedy jaksi volby proběhly podle regulí, všechno v pořádku, volby do poslanecké sněmovny, tam v těchto volbách občané jak si rozdali karty, tak říkajíc, těm politickým subjektům. No a teď na základě přerozdělení těch mandátů, prezident republiky má pověřit vítěze voleb tím, má pověřit tím, aby sestavil vládu a jmenuje ho premiérem. Jo? Takže ten člověk obejde své známé nebo správně lidi, kterým důvěřuje a o kterých si myslí, že jsou to schopní manažeři a tak dále, a osloví je s tím, aby jaksi souhlasili, aby spolu s ním vládli. Takhle to má být. Jo, všechno to, co popisuju, takhle to má být. Tak to máte říct tu maturitě. Samozřejmě vy sami můžete posoudit, jaká je realita a prosím vás, buďte kritičtí. A tudíž, když ten premiér tu vládu sestaví, jo, takže na návrh premiéra neboli ministerského předsedy prezident jmenuje další ministry. Jo? Čili, ještě jednou opakuju, volby proběhnou na základě jejich výsledků. Prezident pověří vítěze voleb tím, aby sestavil vládu a jmenuje ho premiérem. Jo? Čili prezident jmenuje premiérem neboli předsedou vlády vítěze voleb. A už na jeho návrh pak prezident jmenuje další ministry. Tady je možná dobré poznamenat k věci a možná trošičku vysvětlit ten pojem, to slovní spojení vítěz voleb. Víte, ono se často používá velmi nesprávně. Vítězem voleb ve skutečnosti je ten, kdo získal nadpoloviční většinu, jo, pokud se jedná o tu poslaneckou sněmovnu. To se stává velmi málo. To se stalo třeba, co já si pamatuju, tak asi více než před 5 lety. To se stalo Robertu Ficovi na Slovensku. Jo, on skutečně přivedl k vítězství svou politickou stranu Smer, což je jakási, řekněme, slovenská obdoba ČSSD, jo, vlastně České sociální demokracie. A tam skutečně se to podařilo. To byl neuvěřitelný úspěch. Tady se to, řekněme, eufemisticky stává se málo kdy. A proto vlastně za vítěze voleb se často označuje vlastně nesprávně ten člověk, jehož strana získala největší počet mandátů, největší počet křesel. Ve skutečnosti to však neznamená, že je vítězem voleb. No představte si, že vaše strana získala, dejme tomu, 99
křesel v parlamentu nebo v poslanecké sněmovně. Jenomže my víme, že ve sněmovně těch mandátů, těch křesel je 200. Čili, abyste získali většinu, tak musíte mít 100 plus 1. Jo, tedy jaksi 101 křeslo. No a představte si, že vy získáte 99. Jste vítězem voleb? No, nemusíte být, protože představte si, že ostatní strany se proti vám spojí, dají dohromady to 101 křeslo, no a vy vlastně se svými 99 půjdete do takzvané opozice. Čili to znamená, že vládnout nebudete, čili žádným vítězem voleb nejste. Takže jak říkám, za vítěze voleb se často a tedy jaksi netřesně je označován ten, který jehož strana získá nejvíce mandátů, ale to ještě není klíčové právě. Vůbec nemusí sestavit vládu, nemusí se mu to podařit. Jo, tak dejme tomu nějaký příklad. Třeba Andrej Babiš a jeho hnutí, jo, ano. Jo, ano, bude líp. Třeba získává, pokud se nemýlím, 78 křesel v poslanecké sněmovně. Čili jemu chybí ještě 21 křeslo, vlastně, aby, rozumíte, aby získal v tom parlamentu důvěru. Tudíž on musí se s někým domluvit, utvořit takzvanou koalici, jo, no a potom jakoby na základě toho tu vládu sestavit. Jenomže ten, s kým on se domluví, bude taky chtít podílet se na vládě. Bude tam chtít mít své ministry a tak dále. Čili, jak říkám, v tomto případě třeba ten takzvaný vítěz voleb, třeba v tomto případě Andrej Babiš, musí vytvořit takzvanou koalici. Jo. Takže ještě jednou opakuju. Volby proběhnou, prezident pověřuje vítěze voleb sestavováním vlády a jmenuje ho premiérem. Potom, když on tu vládu sestaví, tak na jeho návrh, na návrh premiérů, prezident jmenuje další členy vlády. Kdo tu vládu vlastně tvoří? No tak především ten ministerský předseda, neboli předseda vlády, premiér, pak jeho náměsty, řekněme, ale říká se jim více premiéři, jo? Píše se to více, ale s krátkým někým i. Potom samotní ministři, že jo? Ti ministři, každý ten minister buď může mít svůj vlastní rezort, třeba minister školství, minister vnitra, minister zdravotnictví, minister zahraničních věcí a tak dále, a nebo může to být takzvaný minister bez portfeje. Jo, čili účastní se zasedání vlády, může hlasovat a tak dále, ale nemá žádný rezort. No v podstatě upřímně řečeno to je možná i nejlepší, protože nemá žádnou zodpovědnost, ale má ten vliv, má hlas ve vládě, rozumíte? Takže je to v podstatě taková skvělá pozice, dá se říct. Přijdete tam na kafe, zvednete ruku, kdy se bude vám chtít, no a pak odejdete a jste ministrem, ještě členem vlády vlastně. Jo? Takže když premiér vládu sestaví a prezident ji na jeho premiérův návrh jmenuje, tak v zápětí tato vláda musí požádat poslaneckou sněmovnu o důvěru. Jo? A teď chápete, proč je klíčové pro tu vládu mít to 101 křeslo minimálně v té poslanecké sněmovně, protože jedině v tomto případě se té vládě vysloví důvěra. A znamená to, že potom ta vláda skutečně může vládnout, jo? A opírat se o tu důvěru. Bude vědět, nebo může alespoň počítat s tím, že její jaksi vládní návrhy budou mít podporu v té poslanecké sněmovně, to je, což je naprosto klíčové. No a ty strany, které, řekněme, které se na vládě nepodílí, jo, tak jdou do takzvané opozice. Jo. Jsou to opoziční poslanci, jsou to opoziční politické strany. Pokud je to vláda, na které se podílí dvě nebo více politických stran,
Tak je to vláda koaliční, jo, jak jsem říkal, utváří se koalice. Pokud stane se to, co se stalo Robertu Ficovi, jo, a získá prostě nadpoloviční většinu ta jedna strana v poslanecké sněmovně, tak může udělat to, co Robert Fico zrovna neudělal. Jo, on se snažil být jako vypočítavý a snažil se tu zodpovědnost rozložit, takže do své vlády se snažil pozvat i jiné politické subjekty. Nicméně nemusel by to dělat a mohl by sestavit tu vládu vlastně sám, to znamená, že tu vládu by tvořili ministři z jeho politické strany nebo za jeho politickou stranu. Jo, a jednalo by se o vládu jednobarevnou. Takže pokud tu vládu tvoří dvě a více politických stran, je to vláda koaliční, pokud je to vláda, na které participuje, na které se podílí pouze jedna politická strana, tak je to vláda jednobarevná. Potom ty strany, které se na vládě nepodílejí, tak jdou do takzvané opozice a v podstatě právem, ale svým způsobem i povinností té opozice je konstruktivní kritika vlády. Jo? Ale opravdu konstruktivní. Často to bývá tak, že to opozice kritizuje v tom smyslu, že jste blbci. Jo, čili ta kritika je často bezobsažná. To je velká chyba. Opozice má právo a povinnost tu vládu pravidelně a systematicky a konstruktivně kritizovat, jo, a sama má pracovat na alternativních způsobech řešení, jo, různých problémů. A zároveň ta opozice tímto způsobem a touto cestou se má připravovat na převzetí té vlády, samozřejmě ústavní cestou. Jak se ta příprava na převzetí moci projevuje? No, především tím, že opozice sestaví svůj takzvaný stínový kabinet, jo, svou stínovou vládu. Co to znamená? Vy vlastně budete sledovat vládu stávající, že jo, úřadující, a vlastně, dejme tomu, vy budete předsedou nějaké strany politické, jo, která počítá s tím, že v příštím volebním období ona bude vládnout. No a dejme tomu, že vy jako líder počítáte s tím, že vy budete ministerským předsedou, jenomže vy ve své vládě budete potřebovat ministra školství, ministra zdravotnictví a tak dále. Takže vy v podstatě vyberete někoho ze svých stoupenců, jo, a vlastně uděláte ho třeba svým stínovým ministrem školství. To znamená, že ten člověk bude sledovat nebo zaměří se primárně na to ministerstvo školství, jo, a bude v podstatě vypracovávat, dejme tomu, nějaký alternativní plán nebo jak on se chystá navázat třeba na, řekněme, na ty stávající reformy, na to stávající, nebo ne reformy, naopak jednání, nebo zase, jo, rozumíte. Čili ty reformy může kritizovat a tudíž připravuje se na to, jak je zmírní, nebo naopak řekne, že reformy jsou zapotřebí, takže bude je vypracovávat, čili bude se chystat na to, že tu vládu, nebo že tu moc převezme. Jo, takže se vytváří takzvaný stínový kabinet. Jo? Skoro každá politická strana, která jaksi svoje působení v politice bere vážně, tak na tom pracuje a tak vlastně postupuje. Jo? No a potom ještě může nastat jev, že nějaká politická strana sice na vládě nepodílí, jo, to znamená třeba nemá tam své ministry, jo, nemá tam své náměstky a tak dále. Nicméně není v opozici a vládní návrhy podporuje. Znamená to, že se jedná o takzvanou tichou podporu. Jo? Ticha ne, protože by o ní nikdo nevěděl, právě všichni o ní dobře ví. Akorát, jak říkám, ta strana na vládě neparticipuje, na vládě se nepodílí,
No, ale přesto tu vládu podporuje. To znamená, že není v opozici a poskytuje této vládě takzvanou tichou podporu. Jo? Takže asi tak. Vidíte, že to je maturitní okruh velice jednoduchý. V minulém videu jsme si popsali většinový a poměrný volební systém. Teď jsme si vysvětlili pojmy jako sestavování vlády, koalice, opozice, koaliční vláda, jednobarevná vláda, tichá podpora. No a potom samozřejmě můžeme říct právě, kdo tu vládu tvoří, a to jsme si právě řekli, že jo. Jednak ministerský předseda, jednak místopředsedové vlády, čili takzvaný vicepremiéři, no a potom samozřejmě ministři. Takže především ministři jednotlivých rezortů, no a případně mohou tam být i ministři bez portfeje. Takže pokud se nemýlím, tak k tomuto maturitnímu okruhu je to asi všechno. No, takže už ho máme za sebou, tak přeji vám hodně štěstí, úspěchů a trpělivosti a za chvíli natočím video, kde se budeme věnovat následujícím maturitním okruhům. Takže pokud o ně máte zájem, můžete se přihlásit k odběru.